Doktor Filipič, Feet, Whitney Houston, osobní strážce, aneb stopařův průvodce dvojí galaxií. Protože tě mám rád a ty mě máš ráda. Kryju ti záda. Jestli jsem v nějaký disciplíně nekorunovaný king, pak je to jednoznačně stalking. A musím s neskrývanou pýchou říct, že dosahuju mnohem větších úspěchů než skupina Modern Talking v období své největší slávy. Od malička jsem abnormálně dravý a najdu tě všude. Ať už v kupce sena nebo v několika milionovém Pekingu. Jsem totiž Chuck Norris stalkingu. Jsem Stalking Kong. Mám výdrž jako zátopek a můžu tě doprovázet all day long. Nemusíš se bát. Nikdy tě nenechám čekat. Vždycky ozvu se ti. Tvoji tvář mám vrytou do paměti, stejně jako tvoje telefonní číslo, e-mail nebo adresu bydliště. Leckam znám i tvoje heslo. Na Facebook, Twitter, Instagram. A snad dostanu plusovej bod, že znám i tvojí velikost bod. Se mnou nejsi sama. A já s tebou nejsem sám. Jdeš na nákup? Budu tam. Jdeš na gindu? Budu tam. Jdeš s rodinou na sváteční oběd? Budu tam. Musíš na pohřeb tragicky zesnulý kamarádky, Ježkovi zraky, budu tam taky. Chystáš se strávit víkend v Králově dvoře? Když nemůže hora k Mohamedovi, musí Mohamed k hoře. Možná ti ani ve snu nenapadlo, jak moc se navzájem potřebujeme. Jsme jako Diego Rivera a Frida Kahlo. Bez sebe neexistujeme. Bez jediného restu, pouze s tebou na špičku Everestu. Sem tam se ovšem stane, že delší dobu zůstáváš doma, pohroma, ale já se nevzdávám. Dopis za dopisem posílám a nechávám u vašeho prahu nespočet darů, protože si můj bystrej mozek uvědomuje, že nic nepotěší víc, než pozornost toho, kdo tě miluje. Já a ty, to je vrchol kompatibility, to je synergie. Dva opačně nabitý magnety. Nerozlučný jako ručičky hodin. Jako Batman a Robin. Jako Bud Spencer a Terence Hill. Jako kůže Dalmatinů a Cruella de Vil. Na našem nebi stále slunečno. Komplementarita level nekonečno. Ode mě ti přece nehrozí nebezpečí. Vždyť tvýmu pohodlí věnuju maximální péči. Dokonalá symbioza, to je náš leitmotiv. Ty beze mě, já bez tebe, jako budeš bez STB. Proto za tebou půjdu kamkoliv. Překonám půl světa, devatero hor, devatero řek, ať si klidně pán Bůh blesky metá, neodradí mě čtyři hermeticky uzavřený stěny. My prostě budeme jako Forrest Gump a Jenny. Ať se ti to totiž líbí, nebo ne, holčičko. Ve dvou se to vždycky lépe táhne. Děkuju. Doktor Filipič. Chci, abyste mě poslouchali.